Rok 2021 je za námi. Pro nás to byl nejtěžší rok vůbec a spoustu nás ho naučil. Hledali jsme sami sebe, co nás dělá šťastnými. Objevili jsme, že svět kolem nás je neobyčejně krásný, že vše záleží na úhlu pohledu. Někdy je prostě nejlepší se rozeběhnout a běžet. Nebát se koukat jen tím směrem než ostatní, nebát se dívat přímo nahoru, do oblohy. Krása je všude. Krása je, když najdeš opravdové kamarády. A opravdoví kamarádi se poznají jednoduše. Prostě cítí, že s nimi to je ono. Je úplně jedno, odkud jsou, jak se jmenují, jak jsou staří. Když jsi se správnými lidmi, tak to prostě poznáš. S někým třeba nejsi věčnost a když se znova potkáte, tak je to jako byste se viděli včera. A to je to opravdu opravdové. Život běží a my s tím nemůžeme nic udělat. Život prostě furt jde dál. Z toho, co jsme zažili, zůstanou vzpomínky. Teď máme jen tento moment. Vlastně nikdy si neuvědomíš skutečnou cenu momentu, dokud si nestane vzpomínkou. Neuvědomíš si, že vidět bobra bude vzpomínkou. Nebo odklízení sněhu, že bude vzpomínkou. Tak proč si neudělat jen tak ten melec? To má teď plánu dělat. Jasně, občas bude nějaký zážitek zábavnější než jináčí, ale hlavně si musíme pamatovat, že zážitky zůstanou na pořád. Víš, občas hledat to štěstí není zase tak špatný nápad. Dělat to, co tě baví, být s lidmi, které máš rád, dělat věci, kterých se bojíš a dělat je, i když se bojíš, co si o tobě budou ostatní myslet. Občas se musíš lišit od ostatních, přemýšlet jinak než většina. My kdykoliv dostaneme nápad, jsme více pitomej, tak to prostě uděláme. Podle nás je svět moc veliký na to, aby jsme ho neobjevovali, neprozkoumávali a nehledali co nejvíce zážitků. Třeba si jen tak v noci vydat do pole. Tady jsem vlezl do řeky, aby jsem pomohl vyndat náhodným lidem jít z vody. My sice nevíme náš účel v tomhle světě, ale víme, že si nenecháme život protéct mezi prsty. Jedou ti boby, rychle!